Dva měsíce, určitě krásný věk pro velké plameno, jako další nastupuje velký knírač, který je 9,5 roku. Pardon, máme tady nějakou drobnostku. A přichází tenský salešnický pes, kterému je 8 let na rovinu. Máme tady prosím nás malý problém. Ano. Stala se malá drobná chybka. Šarpe ani moc ještě není veterán, takže nevakujeme. Čekáte na něj a přichází azorinská věha. Devítletý pes. Devítletý kalamský pes. Devítletý husky. Malý knírač počasou devítletý. 15,5 roku. Čínský chokolátní pes. 8-letý německý špic. Pekinés 8,5 roku. Shih Tzu 12,5 roku. Špic 11,5 roku. Mexický nemač 9,5 roku. Určitě se všichni veteráni zasloužili na váš pokles, který zazněl na začátku a který bude určitě až si tam Němec vybere. Pan rozhodčí vybírá do užšího výběru. Pane rozhodčí, podle čeho vybíráte? Není to určitě jenom podle věku, víte? To není absolutní. Pes, husky, čínský chokolátní pes, Shih Tzu a špic. Ostatním děkujeme. Děkujeme. I veterány uvidíme v pohybu. A já poprosím, aby se v přípravném kruhu nachystali všichni psi a fony ze skupiny číslo 2 FCI, což jsou pinčové, míračky, bolesové a švýcarští salešniční psi, všichni držitelé titulů BOB, bez ohledu na nejlepší plemení. Na pátém místě Barisí salešnický pes, čtvrté místo Shih Tzu, krásný věk 12,5 roku, jestli si to dobře pamatuju. Na třetím místě Špic, dnes je úspěšný den pro Špice, mohli to tak říct. A teď poprosím o jedno kolečko obě dvě vystavovatelky. Můžete tak říct, že co tu vidíme, je něco úžasného, co se nevidí každý den. Je to tak, pane rozhodčí? Na druhém místě končí čínský chokolatý pes Labutinka, 15,5 roku a na prvním místě a děkujeme panu Němcovi a blahopřejeme husky. Husky nesmíš. Ando, Ando.